jsme ve 3. kapitole proroka Ezechiela. A poté, co pán Bůh řekne prorokovi, víš, budeš to mít složité, bude to těžké, kdybych tě poslal mezi cizí národy, tam bys to měl jednodušší, ale já tě posílám do mého domu, tak dále řekl Hospodin Ezechielovi, lidský synu, srdce přijmi, srdcem přijmi a ušima slyš všechna má slova, jež k tobě mluvím. Jdi k přesídlencům, k synům mého lidu a budeš k ním mluvit a řekneš jim, toto praví panovník Hospodin, ať poslechnou nebo neposlechnou. Tedy to je velice podstatné. On si nemá vymýšlet něco, nemá dělat věci, nabubřit, ale má mluvit to, co mu sdělí Hospodin a to bude docela zřetelné, jasné, úderné slovo, které má lidi opravdu zastavit na jejich cestě. Když toto uslyšel, pak ho duch zvedl a slyšel za sebou mocný hlas, takový mocný hluk. Tady je to přeloženo jako dunění. A pak je tam napsáno, že slyšel, požehnaná buď Hospodinova sláva vycházející ze svého místa. Nevím, jestli to máte také ve slovenském překladu, že jsem viděl některé překlady Bible, kdy tato věta tam vůbec ani nebyla. Máte to ve slovenštině také? Výborně. Tedy doslovně je tam mluveno o tom, že požehnaná je Hospodinova sláva na svém místě. Tedy tady je vzdávaná chvála Hospodinu nebeskými bytostmi. A Ezechiel to slyší. No poté, když to uslyším, tak je tam napsáno, že ho duch zvedl a odnesl mě a já jsem šel v duchu roztrčen a rozhořčen, ale Hospodinova ruka na mě pevně spočinula. Kam šel? No šel do Tel Avivu. Prosím vás, nepleťme si to s Tel Avivem dnes v Izraeli. Jo? Tel Aviv, ti přesídlenci usazení u průplavu Kebaru, to byla vlastně jedna odnož řeky Eufratu, ten průplav, nebo jak se tady říká, na průplav Kebar, jak je na jihu Babylonu, je město Nippur, tak pod Nippurem bylo místo, o kterém se tady hovoří. No a když přišel mezi usídlence právě na tomto místě, tak si tam sedl a byl tam s nimi po 7 dní. Co jim řekl za těch 7 dní? Vůbec nic. 7 dnů seděl a je tam napsáno, že byl rozhorčen, byl roztrčen a byl pro určité znamení nebo úděs pro ty, kteří ho pozorovali. Sedí, je, možná bychom mohli říci, jakoby v depresi, je roztrčen, no a je to po dobu 7 dní. A pak k němu přijde Boží slovo. Co si myslíte, proč je prorok roztrčen? Omráčený. No to je už trochu jiný posuv. Ale je to jako možná dobře přeložené v tom smyslu, že to, co viděl, to, co zažil, viděl slávu Hospodinovu, teď jeho poslání, které má, tak je z toho celý omráčený. Český tedy je roztrčen a je rozhořčen. Proč myslíte, že má takovéto pocity? Nezvládnutelná, ano. To je docela dobrá charakteristika. Je to prostě nad jeho síly. Ano, nezvládnutelné. Je to tak velkolepé a teď si uvědomuje nejenom, kdo je Hospodin, nejenom si uvědomí, jak závažné to je, a také si uvědomuje své poslání. Jak on je teď jako člověk schopen vyplnit to, k čemu ho pán Bůh posílá.
Takže to všechno tam hraje roli, kdy sedí ve svých myšlenkách, zápasí v sobě. A to taky ukazuje na to, že i boží služebníci to nejsou automaty. Když k ním Pán Bůh promlouvá, tak musí to slovo přijmout. A předtím jsme slyšeli, že vlastně on musel sníst poselství, které bude předávat. Měl to být součástí jeho života. Mně se líbí jeden výrok, který kdysi dávno pronesl František z Assisi, kdy řekl, kaž vždy Krista. A když je to třeba, použij k tomu i svých slov. A o to vlastně jde. Ano, abychom skutečně to poselství nesli ve své osobě, tím, kým jsme, kdo jsme, jak jednáme jeden s druhým. To je to, co je vlastně tím největším poselstvím. Takže stalo se k němu Hospodinovo slovo znovu. A pak se říká, když uplynulo 7 dní, stalo se k němu Hospodinovo slovo, lidský synu, ustavují tě strážcem izraelského domu. Co to znamená být strážcem? Vlastně další věta to vysvětluje. Ustanovuji tě strážcem, uslyšíš-li z mých úst slovo, vyřídíš jim mé varování. Tedy představme si starověké město, které má hradby, na těch hradbách je strážce. Co je úlohou strážce na hradbách? Chránit město, že? Před nepřítelem. Když by se dělo něco mimořádného, něco nenadalého, tak je tam, který teď vezme zvon anebo něco zapálí, prostě dá nějaký signál, aby všichni ostatní věděli, že je zde nebezpečí. Tedy včas varuje. Stráž na hradbách, když nevaruje včas, tak je tam katastrofa. Přesně tak. Tedy jednoduše řečeno, ten cofé hebrejský strážce, kterým je teď povolán Ezechiel, je ten, který má sdělovat takto pravý Hospodin, má varovat lidi, protože je to vlastně poslední varování. Je to poslední zpráva, že nepřítel je tady. Ještě nevidí babylonské vojsko, ale babylonské vojsko přijde. Takže on je tam, aby varoval před tím, že přijde velké nebezpečí, bude to velká tragédie. Pak se to vysvětluje, co to znamená varovat lidi. Když já řeknu, Hospodin, řeknu-li o svévolníkovi, zemřeš, a ty bys ho ještě nevaroval, nepromluvil a svévolníka nevaroval před jeho svévolnou cestou, aby ho přivedl k životu, ten svévolník zemře za svou nepravost, ale za jeho krev budu volat do odpovědnosti tebe. Tedy to bylo poslední varování, které Pán Bůh chtěl dát svému lidu. Proto povolávám Ezechiela do služby. Ale jestliže budeš svévolníka varovat a on teď neuposlechne, no tak on zahyne, ale ty budeš čistý. Jiná situace, když budeš mluvit se spravedlivým a ten spravedlivý se odvrátí od své spravedlnosti, bude se dopouštět bezpráví, tak jistě ten člověk zemře. Jestliže jsi ho v jeho hříchu nevaroval, zemře a nebude pamatováno na jeho spravedlnost, kterou konal, ale za jeho krev budu volat k odpovědnosti tebe. Ale zase, jestliže budeš varovat spravedlivého, aby nehřešil a on přestane hřešit, bude žít. Že o to vlastně jde. V celé knize nejde o to, že přijde katastrofa. Ale o co jde? Je to varování vlastně volání Boží lásky, obraťte se ke mně, přijďte ke mně. Protože když přijdou k Hospodinu, tak přijdou ke všem těm správným pravidlům života a Hospodin je bude moci změnit, proměnit, budou to noví lidé, a protože to budou noví lidé, budou také nově jednat, budou jednat správně. Takže ano, i když se něco udělá špatně, to je zlé, ale to ještě není tragédie. Tragédie je,
když jsme hříšníci a v hříchu zůstaneme. To je vlastně tragédie. Je to tak, jako když v ráji Adam s Evou zřešili. Když zřešíme, tak se cítíme špatně, odcházíme od Pána Boha. Ale Pán Bůh dělá vlastně co? On nás hledá. Pán Bůh je ten, dovolal Adama a Evu. Adame, Evo, kde jsi? A o to jde. Když uděláme něco zlé, je to krajně špatné. Následky si budeme nést. Ale Pán Bůh je ten, který volá. A když činíme pokání, tak se vše může znovu napravit a změnit. No, o pokání je v knize hodně oddílu. Nejméně 7 různých míst je v knize, kde se vyzývá k pokání. Tady je to první, které není přímé, ale je tedy to zahrnuto, aby lidé se změnili, aby činili pokání a proto žili. Ale ve 14. kapitole v 6. verši máte přímo výzvu. Čiňte pokání. Obraťte se. A my viděli jsme to taky v 18. kapitole a podobně. Ezechiel ve 30. kapitole 22 až 23 teď řekne, že na něm spočinula Hospodinova ruka a Hospodin mu řekl, vstaň, jdi na pláň, budu tam k tobě mluvit. Vstal jsem tedy a odešel jsem na pláň a hle, stala tam Hospodinova sláva jako tehdy, když jsem ji viděl u průplavu Kebaru. I padl jsem na tvář. Znovu, když vidím Hospodina, je to ten týž Hospodin, kterého viděl v tom prvním vidění, podle kapitoly první, tak padá na svoji tvář, aby oslavoval Hospodina. No a pak se zde řekne o prvním výkonu, hereckém výkonu, který bude na něm proveden. Je to v podstatě pasivní herecký výkon, protože to na něm udělá Hospodin. Je tam napsáno, že když do něho vstoupil duch, tak mu řekl, jdi, zavři se uvnitř svého domu, budeš svázan provazy spoutanými, takže nebudeš moci vycházet mezi ně. To znamená mezi lidi. Způsobím, že ti jazyk přilne k patru a budeš němi, a nebudeš je už kárat, jsou dům vzpůrný. Tady to je idiomatické vyjádření, že přilne k patru jeho jazyk, to neznamená doslovisticky, že tedy se nebude moci ani najíst a podobně. To je idiom, kde se řekne, že bude němý, že nebude schopen mluvit. Tedy v tomto směru mu jako jazyk přilne k patru. Nebude schopen mluvit, bude schopen mluvit jenom tehdy, když mu Hospodin otevře ústa. A pak řekne, toto praví panovník Hospodin. Kdo chce poslouchat, ať poslouchá, kdo ne, ať neposlouchá, jsou dům spůrný. Takže to je velice zajímavé, že prorok bude schopen mluvit jenom tehdy, když bude mluvit Hospodinovo slovo. Nic jiného mezi tím nemůže říct. No, takže teď se musíme ptát otázkou, kterou jsme už položili si včera večer, ale teď bychom měli trochu jít do hloubky. My jsme zjistili, že Ezechiel vidí boží trůn, na božím trůnu tedy člověka, jakoby syna člověka, vidí Hospodinovu slávu. Viděli jsme, že ten trůn je na kolech, že ten trůn je veden Hospodinovým duchem, že tam jsou tam ty 4 bytosti, které vedou celý ten boží trůn. Už jsme viděli, že Hospodin přichází od severu a mimochodem sever je v Biblii dvojím místem, je místem, odkud přichází nepřítel. Ale to není zde v té souvislosti, protože pro Izrael, když Babyloniané přicházeli nebo Asiřané přicházeli, tak nemohli přicházet z pouště jakoby z východu anebo od západu, kde bylo moře, přicházeli vždycky ze severu. Tady to bylo místo sever, místo nepřítele, odkud přichází nepřítel. Ale
to tady nedává ten smysl. Sever je taky na jiných místech Bibli místem, kde přebývá Hospodin. Takže Hospodin jakoby vychází ze svého místa přebývání a teď putuje, cestuje. No a když se podíváte teď do Ezechiela 1. kapitoly až 11. a dáváte věci dohromady, tak se jistě musíme ptát, kam Bůh šel, kam měl namířeno. A jaká je odpověď? Kam Hospodin jde? Jde do srdce lidí. To zde jistě je v důsledku myšleno, ale není to to, kam Hospodin kráčí. Hospodin je na cestě. A je na cestě kam? Vlastně se můžeme ptát, je na cestě do Babylona k Ezechielovi, anebo je na cestě někam jinam? A když se podíváte na souvislosti všech těch kapitol, takže půjdeme k tomu teď za chvilku do podrobnosti, tak zjistíme, že Hospodin šel ze severu do chrámu v Jeruzalémě. Proč do chrámu? Protože chrám je centrem bohoslužby. Tam se všechno soustředí, tam je jakoby centrum světa. A tam se buď uctívá pravý Hospodin a uctívá se správně a vhodně, je tam ta pravá bohoslužba, anebo tam není. Je tam ten pravý vztah, anebo tam pravý vztah není. Co je vlastně bohoslužba? Uctívání Boha. O čem je uctívání Boha? Je to o klekání, o zpívání, o přednášení, o slyšení Božího slova? O čem je vlastně bohoslužba? Uctívání Boha. Je to o úctě a je to o vztahu s Bohem. Kdybyste chtěli jiné slovo dát místo bohoslužby, tak tam můžete dát klidně frázi pěstování vztahu s Bohem. Ano. To jde o ten vztah. A já jsem včera slovíčko vztah zde skloňoval ve všech pádech, dneska jsem ho skloňoval znovu ve všech pádech. Protože všechno v našem životě závisí na vztahu. Vztahu s Bohem a to, jestli je zde ten správný vztah s Bohem, se potom prolne do vztahu mezi námi. Vztah s Bohem vede, že máme správný vztah k sobě a pak nás to vede ke správnému vztahu k tomu druhému. A o to vlastně jde. Bohoslužba nám pomáhá právě budovat tento správný vztah s Bohem a s ostatními lidmi. Takže Pán Bůh teď jde do toho centra, kde se ten vztah má budovat. Ano? Takže co tam teď Pán Bůh bude dělat v tomto chrámě? Když je to centrum vztahu mezi ním a lidem a mezi lidem a ním, co tam jde Pán Bůh dělat do toho chrámu? Jaké slovo bychom mohli použít, abychom vyjádřili, co je jeho posláním, proč tam jde a jak dlouho tam vlastně bude. Když propojíte teď první vidění s druhým viděním, ta pasáž Ezechiel 1 až 11, víte, že má na začátku první vidění a potom má na konci toho oddílu druhé vidění, že? Tedy první vidění v kapitole 1 až 3 se odehrálo 21. července 592, kdy vidí slávu Hospodinovu, vidí Boha samotného a je s tím majestátem silně osloven. A druhé vidění podle 8. kapitoly 1. verše se odehrálo 7. září následujícího roku 591. Tedy jaký je tam rozdíl? Kolik týdnů? Kolik měsíců? Je to vlastně 14 měsíců. Tedy co Pán Bůh dělal během těchto 14 měsíců? Dobrá otázka, že? Tedy Pán Bůh jde do chrámu, kde lidé mají ho uctívat, pěstovat ten správný vztah,
Když se zamyslíte nad tím, co je v Bibli napsáno, když Pán Bůh jde k člověku, k čemu tam jde? Třeba vzpomeňte na potopu. Pán Bůh před potopou přichází mezi lidmi kvůli čemu? Ano, aby je varoval, ale taky je tam napsáno, aby viděl, aby zjišťoval, aby pozoroval, aby vyšetřoval, co vlastně oni dělají. Tedy je to antropomorfní jazyk, tedy jazyk v Biblii, kterým se nám chce ukázat, že Pán Bůh, když bude posílat soudy, tak je neposílá arbitrárně. Že je pošle jenom proto, že měl špatnou náladu a tak bude soudit lidi. Ne. Když on soudí lidi, tak předtím je důkladná prověrka, důkladná analýza všeho. Abychom my lidé byli ujištěni, že Pán Bůh všechno dělá podle pravdy. To není podle toho, jak si někdo kdo vymyslí. To v mytologických zprávách o potopě, to je třeba, že lidé dělali hluk, a protože bohové nemohli spát, a tak ti bohové poslali potopu. Nic takového v životě v Biblii není. Naopak je to uděláno tím způsobem, že Pán Bůh přichází, aby vyšetřil. Když byla stavěna babylonská věž, co je napsáno přímo v jádru celého poselství? Že když lidé budovali a mysleli si, že už jsou v nebi, že už se dostali do nebe, tak je tam napsáno, že Bůh sestoupil. To je ironie, že když oni si myslí, že už jsou v nebi, tak Bůh sestupuje, aby viděl, a vždycky, když se řekne o Pánu Bohu, že něco chce vidět, to znamená, že byl slepý předtím, ale tím se chce ukázat, že teď prošetřuje celou situaci. A Pán Bůh viděl celou situaci a proto přichází tedy následek toho, co je tam je. Podobně je to i zde v knize Ezechiel, když Pán Bůh přichází, aby viděl, to znamená, aby prošetřil celou situaci. Co se vlastně zde děje? No a v knize Ezechiel to bude zcela zřetelně vyjádřeno. Tedy Bůh vyšetřoval situaci, kdybych to řekl, když se podíváme na ta data, jakoby 14 měsíců. A prošetřuje věci jako soudce. Je naším stvořitelem a je taky soudcem. A jak jsme si řekli včera, soudce může být pozitivní anebo negativní. Taková je biblická zpráva. Dobře, takže to jsme viděli. Tedy teď se musíme ptát, co Pán Bůh zjistil. Když je tam, je v Jeruzalémě, je v chrámě, co Pán Bůh zjistil. Tak se podívejme blíže teď na některé výroky. Možná, že nám tyto dva texty dají dobrý klíč, abychom pochopili, oč se tady bude jednat. Takže Ezechiel 5.11. Jakože jsem živ, je výrok panovníka Hospodina, poněvadž si poskvrnil mou svatyni všelijakými ohyznými a ohavnými modlami, ani já ti nic neslevím a nebudu tě litovat, ani já nebudu znát soucit. Takže oč se tady jedná? Když Pán Bůh tam přišel, tak zjistil, že vlastně celá svatyně je poskvrněna, je znečištěna všelijakými ohavnými modlami a ohyznými modlami. Ezechiel 8.6 říká, řekl mi lidský synu, vidíš, co páchají? Jak veliké ohavnosti zde dům izraelský pácha, abych se vzdálil od své svatyně? A uvidíš ještě větší ohavnosti. Tedy, oč se tady jedná? Ty věci, které Hospodin tam vidí, ho přivedou jenom k tomu, aby opustil svatyni. A to je ta největší tragédie. Takže druhé vidění, kapitola 8 až 11, a teď se na to druhé vidění podíváme trochu blíž, popisuje hrozné znesvěcení chrámu a nejenom to, ale taky popisuje, jak Hospodin postupně chrám opouští.
Takže podívejme se teď na celou kapitolu 8. Jak vidíte zde na plátně, celá kapitola se dá rozdělit do takových čtyřech hlavních částí. Je tam úvod a pak je tam i závěr. V úvodě je řečené, kde se to stalo. Už jsme zjistili, že to bylo za 14 měsíců poté, co se ukázal Pán Bůh Ezechielovi podle prvního vidění. A teď má také po druhé vidění a bylo to tehdy, když také byl i s některými ostatními lidmi, byli tam judští starší, jak vidíte v prvním verši, jsem seděl ve svém domě a přede mnou seděli judští starší a tam na mne dolehla nebo přišla ruka panovníka Hospodina. A měl jsem vidění. Hle, co si vzhledem podobného ohni. A my jsme viděli včera, že vlastně, když Pán Bůh přicházel, tak to bylo oheň plapolajícím, bylo to všechno jasné, osilňující a ten střed byl jakoby pravý oheň, protože v tom velkém středu byl Hospodin samotný. No a bylo to všechno třpitivé, zářivé. Verš třetí vztáhl cosi, co se podobalo ruce, uchopil mě za vlasy, že to je tak štice a duch mě vynesl mezi zemi a nebe a v božích viděních, tady to nebylo tedy fyzicky, ale teď ve vidění, mě přivedl do Jeruzaléma ke vchodu vnitřní brány, která byla obracena na sever. V níž je modla žárlivosti, která vyvolává žárlivost Hospodinovu. A hle, byla tam sláva Boha Izraele, vypadala jako tehdy, když jsem ji viděl na pláni. Vidíte, že vždycky se vrací zpátky k první kapitole. To bylo to jako, když jsem viděl tu Hospodinovu slávu na začátku. Tou slávu Hospodinovou je ovlivněn, stále ji vidí před sebou. Takže uvědomme si, že teď je v které části chrámu, je u vchodu vnitřní brány, která byla obracena na sever. Je to zajímavé, ze severu přichází Hospodin a když se mluví teď o chrámu, tak vchází taky ze severu. Dobře, řekl mi lidský synu, vidíš tedy tu ohavnost tam, že je to modla žárlivosti, vidíš, co páchají, jak velké ohavnosti zde dům izraelský pácha, abych se vzdalil od své svatyně a uvidíš ještě věci horší. A to je tedy první scéna. Na té první scéně byl uveden a viděl tu ohavnost vevnitř, tedy tu modlu žárlivosti. My přesně nevíme, co to bylo, ale pochopitelně to vyvolává žárlivost Hospodina, protože tam není on, který má být uctíván, ale zcela někdo jiný. Druhá scéna. V kapitole, verš 7 až 13. Uvedl mě teď ke vchodu do nádvoří a tam jsem spatřil otvor ve zdi. No a teď mu řekne Hospodin, tak prokopej se tou zdí, prokopal se a přichází do toho vchodu. A co tam uviděl? Verš 10. Vešel jsem a uviděl všelijaká spodobení plazů a ovozných zvířat a všelijaké hnusné modly izraelského domu vyryté po zdech kolem dokola. Všechno jsou nečistá zvířata, že? A koho tam viděl teď? Viděl tam 70 mužů starších domu izraelského. Tak si představte, že ti, co měli vést lidi k pravé bohoslužbě, tak ti vedoucí, starší Izraele, byli předně ti, kteří odváděli lid od pravého Boha. Klaněli se tedy těm bůžkům, vedli tedy nesprávný vztah s jinými bohy a řekl mi, tedy viděl jsi lidský synu, co páchají starší izraelského domu, po tmě, každý v pokoji kus obrazy svých model, tedy zřejmě tam měli svoje místa, každý z nich. A říkají, no Hospodin nás nevidí, Hospodin zemi opustil, tak si můžeme dělat, co chceme.
A pak mi řekl, ještě uvidíš něco horšího. Takže nejdříve viděl na severu ohyznou modlu žárlivosti. Teď vidí vedoucí národa izraelského 70 starších a ti jsou ve svatyni, překopal se z toho nádvoří ještě hlouběji a tam vidí, že oni uctívají falešné bohy. Třetí scéna. Co vidí dál? Přivedl mě do brány Hospodinova domu, takže je ještě víc vevnitř a tam vidí ženy. A co ty ženy dělají? Ženy tam uctívají boha Tamúze. Oplakávají. To byl bůh, který byl taky cizím bohem, že uctívaný teď přímo ve chrámě. Bůh, který měl na starosti spoustu věcí v životě, včetně přírody a plození, tedy věci, které byly spojeny i tedy s fertilitními kulty a podobně. No viděl jsi, synu, co se tam děje? Ještě horší ti něco ukážu. A teď přichází ta vrcholná scéna, to je čtvrtá scéna, poslední verš 8. kapitoly. Uvedl mě do vnitřního nádvoří Hospodinova domu, takže jsme už přímo v tom vlastním centru před chrámem a je tam napsáno, že při vchodu do Hospodinova chrámu mezi předsíně a oltářem bylo asi 25 mužů, to byli ještě ti přední z těch přednějších, byli zády ke chrámu Hospodinovu a tváří k východu. Co to znamená? Ano, že se klanili směrem na východ. A když se klaní směrem na východ, tak se klaní vycházejícímu slunku. Svatyně v Izraeli byla postavena velice dobrým způsobem, co se týče architektury. Odkud se vcházelo do svatyně? Vcházelo se od východu, ano, když byste si představili tady celé nádvoří a tady by byla svatyně a svatyně svatých, takže se vcházelo z východní strany a šlo se směrem na západ a tam byla tedy svatyně svatých, takže když se vcházelo a když se klanělo Hospodinu, tak se klanělo směrem jakoby na západ. Lidé byli obráceni svými tvářemi směrem na západ. Tedy slunce bylo vždycky vzadu. A tady je přesně opačný postoj. Ti starší a vedoucí vcházejí, aby teď neuctívali Hospodina, ale k němu se otočí zády, aby uctívali slunce. Tedy to je ten vrchol, ke kterému vlastně spěje celá ta kapitola, kde se říká, ano, je tady plno špatných věcí, kde lidé jsou odváděni od toho pravého vztahu a tím vrcholem je, že vlastně nejenom uctívají plno bohu, ale uctívají i boha slunce. Pak je závěr kapitoly. Viděl jsi lidský synu, domu Judovu nestačí tyto ohavnosti, které zde páchají, navíc naplnili celou zemi násilím. To je zajímavá kombinace, všimněte si. Idolatrie vede k čemu? Vede k násilí. Proč k násilí? Protože to, co uctíváme, tím se stáváme. Co bylo součástí těch různých pohanských kultů? Součástí pohanských kultů bylo, že také obětovali i svoje děti. Součástí bylo, že se sexuálně zvrhli, byly tam různé orgie a já o těch věcech nebudu mluvit do podrobnosti, protože to není naše poslání zde. Tedy protože v těch kultech byly násilnosti, když nemáte pravého boha, boha života, tak všechno se bude bortit. Jedno pravidlo života za druhým. A proto je tady ta kombinace, že
opustili Hospodina, tak je celá země je v násilí. Stále znovu mě urážejí a hle, jak si k nosu pozvedají ratolest. Taky já budu jednat v rozhořčení, nebude mi jich líto a nebudu znát soucit. Pak budou ke mně volat mocným hlasem a já je nevyslyším. No, takže tady je to velice složité a velice jasné. Pán Bůh šel do chrámu, aby zjistil, jak ho uctívají, kdybychom to řekli lidským jazykem, a výsledek bylo, že zjistil, že se od něho totálně, ale zcela odvrátili. Tedy on není na předním místě, je tam plno synkretismu. Co je synkretismus? Kde se propojí to pravé s nesprávným. Když je to jenom nesprávné, tak je to čistější na rozpoznání. Když je to smíchané pravé s nesprávným, tak je to mnohem složitější. A tady máme teď chrám, místo, kde se má uctívat Hospodin, a místo uctívání Hospodina, tam uctívají různé jiné bohy. Tedy, co to znamená? Že Hospodin tam vlastně není v jejich srdci, takže Hospodin bude taky opouštět tuto svatyni. No ale dříve, než Pán Bůh opustí svatyni, tak je tam scéna v 9. kapitole a myslím, že tuto scénu všichni dobře znáte, takže se na ně v kostce podívejme. Je tam scéna, že teď přichází 6 mužů na scénu. Kdo jsou ti to mužové? Zavolal nám nemocným hlasem, blíží se ti, kteří budou trestat město. Tedy to jsou ti, kteří přinesou odplatu, přinesou trest. Každý se svou skázanostnou zbraní v ruce. A hle, 6 mužů přicházelo cestou od brány, horní brány, obracené k severu. Zase, pohyb od severu. Pořád je to tady ze severu, jak vidíme. Každý se svou ničivou zbraní v ruce. Jeden z nich je oděn lněným šatem a má na bedrech písařský kalamář. Když přišli, postavili se u bronzového oltáře. Tak kolik je tady těch lidí? Těch bytostí. Lidi, to je těžko říct, protože to nebyli lidé, že to je ve vidění. Tedy je to v podobě mužů, je jich 6 a je tam jeden, který je oděn v lněném šatu. Tady vykladači se různí. Někteří říkají, bylo tam jich celkem 6, tedy 5 plus ten, který je oděn lněným rouchem. A nebo zase jsou jiní, kteří říkají, no je jich tam 6, jako v té skupině, kteří budou trestat. A potom navíc je tam ten 7, který by byl ve lněném šatu. Tedy co je správné? Kolik jich tam je? Je jich tam 5 plus 1, anebo 6 plus 1? Jeden z nich. Ano. Jistě, že už jsme si řekli včera, že kniha Ezechiel velice dává dobrý důraz na číslo 7. Ale nemůžete jít z čísla 7 a z velkého kontextu říct, tak číslo 7 je důležité pro Ezechiele, tak budeme mít tady 6 plus 1. Musíme vždycky jít na úzký kontext, co ten text vlastně říká. A viděli jste velice dobře a je to česky, myslím, že slovensky dobře přeloženo, když se říká jeden z nich, to znamená jeden z těch 6, je oděn lněným šatem. Máte to taky tak ve slovenštině? Uprostředních. Ano. Dobře, jeden z nich. A to je právě to, co některé lidi vede k tomu. Já jsem tady dal i trochu hebrejštiny, protože ta hebrejština je velice jistá a zřetelná v tom, co je zatím. Je to kombinace 3 věcí. Je tam předložka, je tam podstatné jméno, je tam sufix. A dá se to přiložit uprostřed nich, jak to máte vy. Ano, uprostřed nich. Ale co to znamená uprostřed nich? To znamená v jejich středu, znamená mezi nimi.
To je přesně význam toho slovíčka távech, což je hebrejské slovo pro uprostřed nebo mezi nimi. Takže Ezechiel 9 mluví o šesti mužích a mezi nimi je v jejich středu, uprostřed nich je muž oděný do lněného roucha. Jak vidíte, dal jsem muž s velkým M, protože z toho, co známe, by tímto mužem mohl být preinkarnovaný Kristus, který přichází tam. 5 + 1, tedy znamená dohromady 6. No a co teď je úkolem tohoto muže, který je oděn v lněné roucho? Jeho úkolem je zapečetit, poznamenat lidi, kteří dělají co? Podle 4. verše, projdi středem města, středem Jeruzaléma a označ znamením na čele muže, kteří vzdýchají a sténají nad všemi ohavnostmi, které se v něm páchají. Tedy co znamenají tato slova? Kteří vzdýchají a sténají nad všemi ohavnostmi. To znamená, že to jsou lidé, kteří nesouhlasí s tím, co se okolo nich děje. Je, v církvi jsou problémy, tady v této izraelské církvi to bylo už tak daleko, že i vedoucí vedli všechny na nesprávné věci, vedli je k nesprávné bohoslužbě, no ale přece jenom tam byli ti, kteří byli věrní. A ti zůstávali. A ti věrní budou teď znamenáni znamením na čele. Když bychom šli do hebrejštiny, tak je tam napsáno, že je máš znamenat znamením tav. Tav je poslední písmenko hebrejské abecedy. A v té době toto písmeno tav se psalo jako by naším písmenem X. Jako když dneska vyplňujete různé přihlášky, tak tam musíte, když souhlasíte s něčím, nebo tak tam vypisujete, dáte tam znamení X. Tak toto znamení X právě mělo být dáno na čelo těch, kteří jsou věrní Hospodinu, zůstávají s ním. Tedy co to je toto znamení X zde na čele? Je to znamení života, znamení ochrany. Ti, kteří mají toto znamení, budou ochráněni před těmi katastrofami, které přijdou na ně. Budou sice součástí toho, co přijde té katastrofy, ale jejich život bude uchráněn. Tedy je to znamení života, je to znamení ochrany pro ně. Někteří by rádi viděli zde pod tím znamením, jako znamení kříže, ano, protože to má jakoby znamení, ale šli bychom hodně daleko, kdybychom chtěli říci, že toto znamení bylo symbolem kříže, tedy ve vztahu na Golgatu. Je to jenom symbolické označení. Není to viditelné, fyzické, je to symbolické označení těch, kteří jsou věrní Hospodinu. V knize Zjevení Jana máte něco podobného, že? Tam jsou ti, kteří odcházejí od Hospodina, mají svoje znamení a ti, kteří jsou věrní Hospodinu, mají také svoji pečeť, jsou znamenáni. A to je právě přijato zde z Ezechiele z 9. kapitoly. No pak, když se vykoná toto znamení na čele, pak přichází tedy exekuce a je to exekuce bez milosti, protože lidé taky jsou bez milosti a soucitu a lítosti. Verš 6. to je něco, co nám v dnešní kultuře zní velice podivně. Procházejí městem za ním, aby bez lítosti a bez soucitu starce, mladíka, panny, děti, ženy, šířte zkázu, nepřistupujte však nikomu z těch, na nichž je znamení, začněte od mé svatyně.
a začali od starších, kteří byli před domem. Ti starší to byli kde? Byli v do Hospodinově domě, že? Předtím ve svatyni. A to byli ti, kteří vedli lidi k jiné cizí bohoslužbě, že? Takže tam přichází na ně taky i tento dopad. Takže boží exekuce je totální. Není úniku. Je tady otázka jenom buď a nebo. Není zde neutrální půdy. No pak v 10. kapitole je popisováno, jak ta exekuce postupuje. A když Ezechiel vidí, jak boží lid končí smrti, tak protestuje, že? To jsme si řekli, jde ten první den. A když byste šli do 10. kapitoly, na konci 9. kapitoly, tak tam můžete vidět, kdy ve 4., kdy se říká v 9. verši, nepravost domu izraelského i judského je nezměně veliká, země je plná prolité krve, město je plné křivd, říkají město, Bůh opustil, Hospodin nic nevidí, proto mi jich nebude líto, nebudu znát soucit, jejich cestu obrátím na jejich hlavu. A hle, muž oděný lněným šatem s kalamářem na bedrech podal zprávu, provedl jsem, co jsi mi přikázal. No a v té souvislosti je taky mluveno o Jeremiáš Ezechielovi, který když toto všechno vidí, tak nad tím naříká. Je to 8. verš, ano, v té 9. kapitole. Když je pobíjeli a já zůstal sám, padl jsem na tvář a úpěl. Běda, panovníku Hospodine, chceš uvést zkázu na celý pozůstatek Izraele, že vyliješ na Jeruzalém své rozhořčení. Jinými slovy řečeno, boží soudy na konci jsou bez milosti. Jak je to v knize Zjevení popsáno? Když lidé se nakonec buď rozhodnou pro nebo proti Bohu, pro cestu spásy nebo proti cestě spásy, pro život nebo pro zkázu, tak je boží hněv vylit bez milosti. A tady v té typologii zde máte situaci, kdy se to odehrálo tedy před zkázou Jeruzaléma, což byla místní zkáza na univerzální boží soud, který bude na konci světa. Takže ukončíme tady touto myšlenkou v 10. kapitole, verš 3. a 4. Cherubové stáli po pravé straně domu. Kdo jsou ti cherubové? Když byste šli do prvního verše, tam je napsáno, tu jsem viděl, hle, na klenbě nad hlavou cherubu bylo cosi jako safirový kámen, ukázalo se nad nimi cosi, co se vzhledem podobalo trůnu. I řekl Hospodin muži oděnému lněným šatem, vstup do soukolí, vezmi to řeřavé, žhavé uhlí a tak dál. A pak je vysvětlováno, že vlastně ti cherubové, to jsou ti čtyři živé bytosti, které už předtím viděl. Takže ti cherubové, to jsou čtyři bytosti z kapitoly první, které máme také i v knize Zjevení později. Stáli po pravé straně domu Hospodinova, když ten muž vstupoval a vnitřní nádvoří naplňoval oblak. A Hospodinova sláva se vznesla od cheruba k prahu domu, takže dům byl naplněn oblakem a nádvoří bylo plné jasu Hospodinovy slávy. Takže když nepravost byla odvedena pryč, tak se tam zjevila v chrámě boží sláva. Jenomže je to teď smutné, že vlastně se tam objevila naposledy. Naposledy zaplní Hospodinová sláva celý chrám a od té chvíle budeme vidět po přestávce, že Hospodinová sláva se bude vzdalovat z chrámu. Jak se bude vzdalovat, kam půjde, tedy to budeme sledovat v příští hodině.